A jakým tématům se budeme v našem seriálu věnovat? Vybrali jsme 3 oblasti, o kterých vidíme, že s nimi firmy nejvíce bojují. Ta první se týká jasnosti a toho, jakým způsobem dokážete nakupovat lidi na změnu, kterou potřebujete udělat. Ta druhá se týká vytváření psychologického bezpečí a ta třetí je o empowermentu. My často vidíme, že lídři nahoře mají jasno v tom, jaké změny chtějí dělat. A věří, že čím více budou komunikovat, tak tím víc nakoupí ty lidi právě pro tyhle změny. Jenže ten problém nebo tu chybu, kterou dělají, je to, že nedávají dostatečný prostor pro interpretaci. A to je to, proč to nefunguje. V našem biznesu je těžko říct, jak budeme vypadat za 5, za 10 let. Jedno je jasné, že ta změna přijde a my se musíme na ní připravovat. Důležité z našeho pohledu je to, abychom jako lídři neříkali lidem, co mají dělat. My musíme společně připravit nějakou vizi, ale potom ty lidi musí nás připravovat. Oni musí cítit, že mají na to vliv a jdeme spolu v jednom směru. A co si z první epizody odnesete? My vám ukážeme konkrétní postup, jak vlastně nakupovat lidi pro změnu a nejen tím, že budete komunikovat, ale právě tím, že poskytnete prostor pro interpretaci a jak takový prostor poskytnout. Protože důležité je, aby každý jednotlivec i každý tým se dokázali vlastně napojit a najít si to osobní a to své v tom, co vlastně po nich chcete. Z našeho výzkumu, kterého se zúčastnilo více než 400 lídrů českého biznesu, vyplynulo, že největší bariéra pro adaptivitu je nízká úroveň psychologického bezpečí. Co to znamená? Znamená to, že lidé nemají dostatečnou odvahu experimentovat a zkoušet nové věci a přitom dělat chyby. My ve Vodafonu procházíme velmi dynamickým obdobím. A v každém takovém dynamickém období je důležité, aby se lidé nebáli inovovat. A v takové inovaci je důležité nemít strach z toho udělat chybu. A co vám ve druhé epizodě nabídneme? Třeba 10 principů, 10 konkrétních věcí, konkrétních kroků, jak budovat nebo posilovat prostředí psychologického bezpečí. Nebo vám ukážeme, jak může vypadat ideální týmový kontrakt právě na podporu psychologického bezpečí. Zeptali jsme se stovky firem, s čím nejvíce bojují v adaptivitě. A jejich odpověď? Empowerment. A zároveň lídři z těchto firem říkají, že je to právě empowerment, který vnímají jako největší prioritu do budoucna. V rychle rostoucích organizacích s mnoha produkty a vysokou komplexitou, jako je Eurovac, je empowerment nezbytným předpokladem udržení dlouhodobé konkurenceschopnosti. Zkrátka v takové situaci jen schopný lídr nestačí. Vedení organizací proto musí vytvořit prostředí, které stimuluje k dynamice organizace a inovacím přicházejícím takzvaně ze spoda. A co na vás ve třetí epizodě čeká? Podíváme se na to, jak nastavit a posilovat empowerment na úrovni jednotlivců i na úrovni celých týmů. A jak důležité je adaptovat jiným způsobem empowerment pro části biznesu, které jsou operativní, a jiným způsobem pro části biznesu, které jsou prorůstové. Peťo, a proč se zaměřujeme právě na tyto 3 témata? Protože věříme, že právě tato 3 témata jsou klíčem k otevření dveří do další kapitoly úspěšného růstu vašich firem. A kdy u toho můžete být i vy? Premiéru první epizody odvysíláme v dubnu 2022. A jak u toho můžete být? Každá firma za cenu 99 500 korun získá přístup k celému seriálu a zároveň neomezený počet vstupů pro své lidi. Pokud se chcete dozvědět víc, napište nám na leadershiptv@atairu.com. My v Atairu věříme ve světový potenciál českého biznesu. Připojte se k nám a pojďme společně posunout české firmy do nové éry leadershipu.